Ondřej Soukup a jsem novinář. Více než 20 let se Ondřej Soukup věnuje Rusku a zemím bývalého Sovětského svazu. Působil i jako dopisovatel Hospodářských novin v Moskvě. Rusko má obecně zájem ovlivňovat veřejné mínění v Evropě a Česká republika je součástí Evropské unie, takže oni se skutečně snaží rozbít nějakou tu jednotu, která momentálně ještě pořád v Evropské unii panuje. Není pro Rusko malých zemí, tím spíš, že my vlastně úplně malá země nejsme. Na internetu působí řada česky psaných serverů s nedohledatelnými provozovateli, které přináší rádoby šokující verze aktuálních událostí a konspirační teorie. Oni říkají, podívejte se, mainstreamová média jsou neobjektivní, oni nám tady zamlčují a my vám teďka řekneme pravdu. Což samozřejmě vychází vstříc přirozené lidské zvědavosti. Když to ještě zkombinujete s nějakým příslušně úderným titulkem, prostě šok, hrůza, podívejte se, skutečná pravda odhalena, tak to má prostě ohlas. Původně z prstu vycucaná informace se pak lavinovitě šíří mezi přáteli na sociálních sítích. Já když vidím nějakou zprávu, tak vždycky člověk musí hledat, odkud ta zpráva pochází. Ono je to podobné, jako když sedíte prostě někde v hospodě s kamarády, tak víte, že prostě, já nevím, Franta rozumí autům, tak jemu budete asi věřit, když vám bude říkat, že byste si měl koupit tohle nebo tamhle to auto, ale třeba se na něj nejspíš nebudete obrácet s radou, jakou máte koupit prostě kytku na svatbu. Začínáme velmi čerstvou zprávou. Na východní Ukrajině v oblasti bojů armády s proruskými povstalci se zřítilo malajzijské dopravní letadlo. Na palubě bylo 200... Zpráva o smrti nevinných lidí, kteří neměli s ukrajinskou krizí nic společného, zasáhla společnost po celém světě. A na informace o možném sestřelení letadla ruským zbraňovým systémem musela ruská propaganda nějak zareagovat. Během snad jednoho dne se objevilo z ruské strany obrovské množství teorií, co to vlastně bylo, kdo to způsobil. Internet zahltila leckdy protichůdná vysvětlení. Údajný španělský dispečer tvrdil, že viděl na radaru ukrajinskou stíhačku. Jiné zdroje uvedly, že letadlo bylo sestřeleno raketou. Objevil se dokonce satelitní snímek útoku, u kterého však bylo zcela jasné, že se jedná o podvrh. Naprostá většina verzí události neobstála ani půl dne, než se ukázalo, že jde o nesmysl. Podle mě Moskva vyslala takovýhle množství variant ne kvůli tomu, aby přesvědčila nás, že tohle je pravda, ale proto, aby normální člověk si řekl, no tak to já v životě prostě nemůžu zjistit, jak to ve skutečnosti bylo, stejně nám lžou. A to je prostě to, co ale ta Moskva chce. Už na přelomu března a dubna projede přes Česko několik konvojů americké armády, které se budou vracet ze cvičení ve východní Evropě. Dnes to schválila vláda. Na českém území stráví celkem 4 dny. Ostře sledovaný průjezd spojeneckého vojenského konvoje na jaře roku 2015 vyvolal výraznou reakci proruských zpravodajských serverů. Na těch proruských serverech se psalo o vlastizradě a okupační armády, že projíždí. Ale tady bylo jasné, že to je nějaký jasný ruský zájem, protože i ten průjezd byl vlastně demonstrací, že američtí spojenci tady mají obrněná vozidla a tak dále a jsou eventuálně připravená plnit nějaké spojenecké závazky. Na sociálních sítích se začaly organizovat protestní akce. Kdybychom situaci posuzovali pouze pohledem na internet, zdálo by se, že spojenecký konvoj přes naše území neprojede. Pak se ukázalo, že na hranice dorazilo asi 10 aktivistů, ještě bylo někde dalších 20 v jiném městě a stovky lidí naopak se šlo podívat prostě na vojenskou techniku. Takže je vždycky dobré si uvědomovat, že to, co je na tom internetu, ještě není vlastně ta realita. Ta může být mnohem jednodušší. Kvůli mimořádnému zájmu lidí armáda o hodinu prodloužila možnost navštívit ruzinské kasárny s vystavenou americkou vojenskou technikou. Vždycky, když vidím nějakou zprávu, musím si položit 3 hlavní otázky. Za prvé, kdo mi to píše? Vím, kdo je autorem? Znám jeho historii, můžu nějak posoudit, jestli ten člověk je odborník na to dané téma? Nebo je to anonymní server, u kterého vlastně vůbec netuším, kdo a proč to píše.
Za druhé, jak je ta zpráva podaná? Když máte titulek se slovy šok, hrůza a podobně, nebo v televizní reportáži hraje nějaká dramatická hudba, tak to znamená, že autorovi nejde o to, aby mi sdělil nějakou informaci, ale aby ve mně vyvolal nějakou emoci, ať už negativní nebo pozitivní. A za třetí, co v té zprávě je, jestli se opírá o jeden zdroj, nebo je tam těch zdrojů více, a jestli se ty zdroje dají nějakým způsobem nezávisle ověřit. Tyhle otázky si může položit každý z nás, tak se nenechte napálit.